Už za necelé 3 týdny nás čekají komunální volby a ukazuje se, že jedním z hlavních témat je doprava. Právě zvládání důležitých dopravních staveb podle politologů bude rozhodovat o tom, kdo usedne v čele měst a obcí. Pražští politici proto teď řeší klíčovou rekonstrukci Barrandovského mostu. Jejíž první fáze už měla být hotová, jenže se prodlouží zhruba o měsíc. Současné vedení Prahy podle opozice jednoduše svou práci nezvládá tak, jak slibovalo. Klíčová dopravní tepna, po které denně přejede na 150 tisíc aut, jenže řidičům v nich se jen tak neuleví. Magistrát se slíbil, že opravy budou trvat přesně 110 dní, nakonec se ale protáhnou. Řidičům tak dochází trpělivost. Když tam kolikrát jedu, tak musím vyjíždět dřív, takže mi to vadí. Hodně mi to vadí. To vadí každý omezení. Podle kritiků a opozice jsou problémem hlavně plánovací schopnosti vedení magistrátu. Nejsou schopni ani naplánovat správně stavbu tři měsíce trvající. Mě děsí představa, že by ti to stejní lidé potom měli někdy dělat něco jiného, například stavět třeba městský okruh. Já jsem původně říkal, že to je politická odvaha opravit takovouhle dopravní stavbu 3 měsíce před volbami. Nicméně vzhledem k tomu, že oni to chtěli tu první etapu stihnout před volbami prezentovat, a to se jim nepodařilo, tak se z té politické odvahy stal kalkul, který jim nevyšel. Kritikou nešetří ani zástupci koalice. I přesto, že jsou z Piráty, kteří vedou magistrát ve vládě, v komunálních volbách jsou z nich rivalové. Je to odpovědností pana primátora a jeho náměstka pana Scheinhera. Ostatně vedli jsme mnoho debat během 4 let, kdy pro tyto pány byla otázka dopravy na kole důležitější než výstavba a obnova dopravních staveb. Zácpy, které jsou hodně neúnosné, prodlužuje se to. My jsme to jako opoziční politici říkali už v minulosti, že ten termín je nereálný a bohužel došlo na naše slova. Podle radního pro dopravu Scheinhera ale magistrát za nic nemůže. Za vším jsou prý nenadálé komplikace. Dovnitř mostu totiž zatékalo, a to aniž by o tom někdo věděl. Každá rekonstrukce prostě je trochu riziko. Zjistilo se tam, že je možné ten most vystužit ještě trochu víc, tak aby se na něj nemuselo několik dalších desetiletí šáhnout. Bylo zvýšeno počet směn, které tam dělají, na 3, takže já pochopitelně se budu ptát pana náměstka, kdy ten most bude už otevřený. Uvnitř mostu tak běží práce, kdy byly dodělány úplně všechny díry, které se musely provrtat, a postupně nyní začnou být natáhována ta předpínací lana. Podle opozice ale Barrandovský most není jediným problémem vedení Prahy. Zpozdila se i výstavba Štvanické lávky. Podle původního plánu měla být otevřena v září, pak v prosinci, teď až na začátku příštího roku. Důvodem jsou prý složitější geologické podmínky v řece. Ani s tím prý magistrát nepočítal. Netrpím žádnou zásadní láskou vůči panu primátorovi. Vím, jak jsou složité tyhle stavby a chápu, že se musí udělat. Je to škoda, že to nezvládá, ale prostě asi na to nemá kapacitu. Problémy se vždycky mohou vyskytnout. Problémy jsou od toho, aby se řešily. Ta Štvanická lávka by měla být nově otevřena v horizontu několika měsíců. Podle opozice je zanedbaný i Hlávkův most. Menší rekonstrukce sice proběhla před 2 lety, generální oprava je ale plánovaná nejdříve na rok 2024. Klára Pospíšilová, Televize Nova. A u Barrandovského mostu je kolega Jan Malina. Honzo, jak dlouho budou ještě řidiči projíždět stavbou s omezením? Hezký večer. Tak ono podle toho původního plánu, ty práce už měly skončit 2. září. Ovšem kvůli vynuceným změnám v celém projektu se má celá akce protáhnout o 27 dní, nebo to alespoň tvrdí zástupci magistrátu. Jakmile tato první fáze má skončit, tedy za těch 27 dní, tak má dojít k několika změnám, které mají přispět k lepší plynulosti provozu na celém Barrandovském mostě. No a jedno z těch opatření teda má spočívat v tom, že celý levý jízdní pruh ve směru z centra bude určen pouze pro řidiče, kteří mají v plánu pokračovat dále po městském okruhu. To znamená, že nebude možné například sjet směrem na Modřany, jak tomu doposud bylo zvykem. No a zároveň v tom levém jízdním pruhu bude zvýšena maximální povolená rychlost na 80 km v hodině. No. Ty práce na tom mostě jsou naplánovány celkem na 4 fáze. Každá má zhruba trvat 3 měsíce, ovšem to za předpokladu, že nedojde k dalším průtahům, jako je právě tomu v tomto případě té první fáze rekonstrukce. No a podle magistrátu by celá rekonstrukce, celá kompletní přestavba měla být hotová v roce 2020.